Vlastníku, dnes na Moravě a u Moravy, tady jsme ještě nebyli, já tě zdravím. Ahoj, no, ještě jsme tu nebyli, ale je tu pěkně. Mám pro tebe netradiční otázku, jak probíhá předzápasové testování? Tak už spíš to dění okolo, že jsme rozděleni do kabin a nejsme prakticky celá parta spolu, ale musíme dodržovat nějaké rozestupy a mytí rukou, dezinfekce rukou a tak, tak to testování asi probíhá tak, že většinou před tréninkem se sejdeme v tiskovém a tam na nás čekají dvě milé paní, které nás otestují a tím to prakticky pro nás končí a na druhý den dopoledne čekáme na výsledky. Dobře, čeká nás jednobodová Příbram, poslední tým tabulky. Nabízí se jednoznačně 3 body. Je to tak? Tak 3 body se nabízí, ale bývají to ošemetné zápasy. Nesmí přijít žádné podcenění, musí přijít koncentrovaný výkon a s tím musíme jít do zápasu. Jít si zatím a musí to být na tom hřišti vidět. Přiznám se, že když Pavel Horvát nastoupil do funkce, tak jsem mu fandil, ale teď mám pocit, že jeho kouzlo přestalo fungovat. Tak ono se říká, nové koště dobře mete, takže ten začátek to bylo asi povzbuzení pro kluky z Příbramy a já doufám jenom, že je u nás porazíme a povyskočíme v tabulce výš a je necháme tam, kde jsou. Jak budeš hecovat tým jako kapitán? Tak hecovat, už tam máme vyzkušených kluků, takže je to na více, ale vím, že jako kapitán nebo jako jeden z asi zkušenějších tohle musím brát na sebe a buď jsou to nějaké promluvy třeba jenom mezi klukama, tedy tak co si řekneme, co a jak hrát a nebo taky třeba nějakou klidnou silou, jako výkonem na hřišti, prostě tím odhodláním a nechat tam to srdce a všechno udělat pro to, aby se vyhrálo a tím strhnout ostatní kluky. Myslíš, že absenci diváků se smaže výhoda domácího prostředí? Jo, nevím, jestli úplně smaže, to asi ne, ale je to obrovská část, když vás domácí fanoušci ženou a je to na tom hřišti znát. Není to úplně, že by se to domácí prostředí ztratilo, ale opravdu nám ti lidi schází a já doufám, že se co nejdřív mezi nás vrátí. Vlastníku, díky, hodně zdraví a zítra hodně zdaru. Jo, díky. Ahoj.